Žilinská priehrada sa zmenila na boisko, a to doslova. Bolo to tak vďaka podujatiu s názvom Bitka o Žilinskú priehradu. Diváci mohli vidieť obrie modely lodí, ponoriek aj lietadiel. Hoci sa zdalo, že počasie bitke o Žilinskú priehradu nepožehná, nestalo sa tak. A o jednej popoludní, kedy bolo na pláne vyvrcholenie celého programu, sa blízko Mojšovej lúčky zišiel v celku slušný zástup ľudí. Bitva nám proběhla celkem úspěšně. Ze začátku to vypadalo nepříjemně kvůli počasí, ale počasí se umoudřilo. Diváků přišlo až tedy neuvěřitelně hodně, odhaduju to tak 15 až 20 tisíc lidí a bitva dopadla podle našich představ. Z modelov lodí a pyrotechnických efektov sa veľmi tešili deti, no občas ste mohli pristihnúť s otvorenými ústami aj ich rodičov. Niekoľko lietadiel a lodí skončilo aj pod vodnou hladinou, či už plánovane, alebo nie. Samozřejmě, když jsme měli ztráty a lodě se potopily neplánovaně, tak se to dá vysušit, opravit. Ty lodě zase budou jezdit, letadla to stejný. Dá se to všechno opravit, není to určitě tak nákladné jako pořízení nové lodě nebo letadla nebo ponorky. V sprievodnom programe sa predstavili aj psovodi záchranári K7, mestskí policajti, justičná stráž, polícia, záchranná brigáda hasičského a záchranného zboru a výsadkári, ktorí sa spolu s ponorkovým klubom Žilina a Midway klubom z Brna postarali o skutočnú show. Samozřejmě děkuji všem návštěvníkům tady ze Žiliny a okolí, že se dostavili v hojném počtu. Doufám, že jsme jim na oplátku tedy s panem Randou ze Žiliny tady předvedli něco, co ještě neviděli, že se jim to líbilo.